No, že jo, protože vlastně nechtěli být ty, kdo nám jako zničej ten vztah. Takže každý vám to pak řekne s tím, že teď už je to jedno, tak už ti to můžu říct, že jo. Pak teda nejlepší ale tady z toho já úplně chápu. Jako sorry, já tady s tomu rozumím, protože ty se prostě nechceš strát do takových věcí, nebo minimálně já rozhodně ne. Já, i kdybych tady to věděl o někom, tak já se do toho vůbec nejebu tady, já s tím nechci nic mít společného. Jo, a chápu, že mi lidi budou říkat, že jsem fake kámoš a já nevím co, ale udělal jsem takovou chybu dvakrát se to otočilo proti mně, i přestože jsem chtěl být jako ten hodnej, který o tom bude informovat a ve výsledku budeš ten, co se snaží někomu zničit vztah a štahá na někoho špínu a já nevím co všechno, v žádném případě už bych se do něčeho takového nepustil. Takže naprosto chápu, že jí to ty lidi neřekli, prostě to nedopadá to dobře. Zhoršení